Fénix uvádí Kapříkova dobrodružství. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Náš kapřík, ten je odvážný, rychlý jako šíp a bojovný. Trable zvládne, pluje vpřed, plout výmávne a pohne se svět. Veliký, maličký, fouká velké bubliny, žluté a zelené, do re mi fa sol. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Po stopě. Had prašivec! Prosím, výsosti. Výsosti, opravdu nic neskrývám, vůbec nic neskrývám, vážně. Výsosti. Kuchuj. Chybaj cesty. Jauvajs. Podívejte se, výsosti, pozbíral pro vás tolik pokladů, ale tomu nebylo dost. Za vašimi zády ukradl poklad pro sebe Dareba. Prohledejte to tady. Vojáci, prohledejte tu každý kout. Rozkaz. Vůle má, vůle má, z ocele je kalena. Zlatá šupinko, prosím, zasviť. Vůle má, vůle má, z ocele je kalena. Výsosti, vím, kde je truhlička schovaná. Tak kde? Má ji schovanou v tom jeho klepetě. To světlo určitě vycházelo z té truhličky. Neurážej mé předky, sumče. To klepetu si přidáváme po generace. Jak bych tam něco schovával? Ty ničemo jeden. Křivě mě obviňuješ. Přineste mi ho sem. Rozkaz. To je teda divný, oni mě nevidí? Co to bylo? Vycházelo to odtamtud. No, no tady odtud. Jeden hlupáku, tam taky nikdo není. Jsem neviditelný. Ne? Asi mám něco v uších. Kdo mě kousnul? Kdo
vykousal takovýho špindílu? To byl určitě ty! Už přeháníš! Tentokrát mi neunikneš! Dost hádek! Dlusťochu, hned otevři ten sejf! Rozkaz! Proč se tak divně kroutíš, Tlusťochu? Ten Humrův sejf není jen tak nějaký sejf. Musí se na něj takhle. Pokládku milený, jsem celý zmámený. Pokládku milený, jsem celý zmámený. Je po všem. Hlupáku, jak to, že tam nic není? Tak kde je ten poklad? Humr ho musel schovat někde jinde. Humře, kde je ta truhlička s pokladem? To je zvláštní, kam se jen podělá. Poklad je tady, já mizím. Dobře, že je poklad pryč, máš smůlu, Tlusťochu. Vaše výsosti, vidíte, že jsem nevinný. Jak ho mám potrestat? Ať mi dělá koně. To je mi ale zajímavý trestík. Výsosti, to přece nejde. Co to tam je jenom za poklad? Co to jenom může být? Šupinka se rozzářila. Můžu proměnit spanilku zpátky. Zlatomoun mi dal jen 3 dny, musím si pospíšit. Výborně, bublinko. Odměna tě nemine. Máte pro mě nějaké rozkazy, šéfe? Připravte mu hostinu, jídlo a pití do sytosti. Rozkaz, prosím. Moment. Nejdřív splň svůj slib. Slib? Jaký slib? Slíbil jsi, že pustíš mě i moje kamarády, když přinesu tuhle truhličku. To, že jsem říkal, já si nevzpomínám. To je lež, ty trojnohý podvodníku. Jak se opovažuješ mi tak říkat? To si ještě nikdy nikdo nedovolil. Tří nožák. Jak chceš. Setkáš se se svými kamarády. To je ale šlamastika. Co to se mnou udělal? Je, hele, kapří vozítka. To je paráda. Já se chci svést. Tělo mě neposlouchá. Super, pust mě k řízení. Dobrá. Jedem, juchu. A ten do nás vrazil, brať mu to. Tak mu to teda vrátíme. Tak to bude zlaťáčku.
Ještě chvíli a splní se mi sen. Stanu se drakem. Je Bublinka, taky ho začarovali. Chudák, ani on neunikl Zlatomounovi ze spáru. Začněte! Co je s Bublinkou, chudák? Bublinka. Musíme mu nějak pomoct. Nikde tu není. Koho hledáte? Bublinka. Pořád nás poznáváš. Jsi převědomý? Tiše. Už jsi se uzdravil? Ochránilo mě kouzlo Zlaté šupinky. Tak jak to, že jsi vypadal stejně jako oni? Abych oklamal Zlatomouna. Teď už o tom dost. Určitě máš hlad. Tady. Děkuju. Pozor, někdo jde. Schovejme se. Zlatomoun? Kam jde takhle pozdě? V tom bude nějaké velké tajemství. Pojďme se podívat. Co se stalo? Je tam strašné horko. Co budeme dělat? Zdá se, že tam můžu jenom já. Ještě, že mě nic nepálí přes mou tlustou kůži. Kvá, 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 kvá. Tak proto. Ještě, že mám sebou křišťálovou slzu. Nikdo za mnou nemůže jít.
Truhlička s pokladem. Co tu zase chceš? Prosím, dej mi kouzelnou moc. To můžu jen někomu chytrému a ty jsi hlupák. Ale to není pravda, já jsem přece nejchytřejší ze všech ropuch. Dám ti tedy tři otázky. Když je zodpovíš, dám ti kouzelnou moc. Jsem s nimi. Kolik je 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6 a 7 a 8 a 9? 45, jednička s posledním dá 10, dvojka 8, trojka 7, taky plus 5, no to je hračka. Správně. Teď mi řekni pís 12 číslicemi za čárkou. 3,141592653579. Paměť mám taky dobrou. Správně. To by mě nenapadlo, že bude takový počtář. Kolik je 999 a 1? Hlupáku, to přece ví každý, 1000. 999 a 1. Už to máš? Že by jedna? Bohužel špatně. Je mi líto a už mě nech být. To není fér. Vždycky se mě ptáš na to samé. Když nezvládneš něco tak jednoduchého, nemůžeš mít kouzelnou moc. Prosím, dej mi ji. Otravo, nešají na mě. Víš, že si potrpím na čistotu. Dobrá, dám ti ji. No vidíš, to nešlo rovnou. Zas mi teče z nosu. Ale protože jsi mě vydíral, budeš mít moc jen 3 dny a navíc budeš smrdět. Tak ať mě žádnej smrad nevadí. A zas mám na 3 dny moc a sílu. Ten páchne. Tak takhle tedy získal svou moc. Teď už vím, jak na něj. Opravdu? Pověz, co tě napadlo? Řekni. Thank you.
Našel jsi to, bublinko? Tady to mám. Tak už na nic nečekej, my budeme hlídat venku. Mhm. Teď všechno závisí na bublinkovi. Věřím tomu, že to zvládne. V českém znění Kristýna Skružná, Regina Řandová, Petr Burian, Bohuslav Kalva, Rudolf Kubík, Roman Hájek, Milan Slepička. Překlad Petr Janda. Jazykové korektury Pao Yunan. Zvuk Michal Kraus. Dialogy a režie českého znění Ivana Měřičková. České znění v DV agentuře v roce 2016 vyrobila společnost M Phoenix pod supervizí China Radio International.